Tady akorát přejdu asi na druhé straně, já můžu jít na hlaváče, bude to přijde. Jo, to je zastávka. Ještě koho se jdláš? Jdláš a jiná. Jsou případy. Kluk slepej a normálně okradli mu prej ráno husovicích mobila, děsný. Asi byl někde věrně celou noc, trošku je přibité ještě k tomu. To jsou radosti, jo.